Ahoj, pořád máme prázdniny, což pro nás znamená většinou válení se. Následující záběry pochází z pondělí 24. února, kdy jsme se rozhodli jít do parku Parc de la Colombière, který je tady asi 2 kiláky od univerzity. Šli jsme s Ájou pěšky, přijela tam pak za náma Lucy na kole a potom autobusem přijela Amália s Danielem. Je to hodně velký park, je to spíš lesopark a pak jsou tam zvířátka a my jsme si tam pak sedli a hráli jsme karty. Záběry už jsou ze čtvrtka, kdy jsme se vypravili do Lyonu na výlet. No, na nádraží jsme přijeli už 6, já a Janina, kde jsme šli do kavárny na takovou snídaní, holky si dali kafe, pan šokolá a čekali jsme na ostatní a na autobus. Jeli jsme Flixbusem, já, Aja, Amália, Nina, kamarádka Amálie, Fabiola, což je Italka, a její kamarádka Italka. Všechny tady ty Italky, co jsou s náma, tak jsou z jihu, z jižní Itálie, takže žádný koronavirus. A jeli jsme vlastně už v 6.40 z Dijonského nádraží do Lyonu, to jsou asi 3 hodiny. A odjížděli jsme až o 8:30 večer zpátky a přijeli jsme přímo k univerzitě, tady je zastávka, a přijeli jsme někdy kolem 11:00 večer, takže paráda. Jo, ještě v Lyonu jsme se setkali s Lucy, která tam jela za sestřenicí, vlastně záměrně, že se tam s náma potká a projdeme si Lyon. V minulém videu jsem vlastně taky říkala, kolik jsme nachodili kilometrů. V Lyonu jsme nachodili přes 21 kilometrů. Všechno jsme šli pěšky. Co jsme přijeli do Dijonu, tak jsme šli pak na kafe do kavárny s kočkama. Upřímně to bylo nic moc, protože když to Aja hledala, tak nevěděla, že to je veggie, což znamená, že to je veganský, což znamená, že tam nemají normální mlíko. Takže jsme dostali cappuccino ze sojového mlíka a
úplně to nebylo, vončo. No každopádně potom se od nás ty Italky odpojily, že si půjdou po své vlastní cestě, nevím proč, ale OK. Myslím si, že jeli metrem nebo něčím takovým, my jsme to pak všechno šlapali pěšky. Pak vlastně i nahoru do kopce tam je bazilika. Počasí bylo lepší, než jsme si mysleli, protože nás vlastně Aja celou dobu strašila, že bude pršet a sněžit. Nesněžilo. Pršelo trošku místy, ale taky místy sluníčko. Díky dešti a sluníčku jsme viděli duhu. What?